Hekarim pochází z říše, která se už dávno rozpadla v prach a upadla v zapomnění. Býval důstojníkem železného řádu, bratrstva, které přísahalo bránit zemi svého krále. S tím, jak v sedle mocného válečného oře vyhrával jeden souboj za druhým, začal v něm velitel rytířů vidět svého možného nástupce. Zároveň si ale povšiml temnoty, která vzrůstala v Hekarimově nitru. Jeho čest narušovala posedlá touha po slávě a velitel si uvědomil, že jeho mladý pobočník nikdy nesmí stanout v čele řádu. Když mu to sdělil, Hekarim se rozzuřil. Přesto dokázal svůj hněv potlačit a dál plnit své povinnosti. V další válce, do které vyrazili, se velitel v jednu chvíli ocitl v nepřátelském obklíčení, mimo dosah svých rytířů. Hekarim v tom spatřil svou šanci. Otočil se k němu zády a nechal jej na pospas smrti. Ostatní členové železného řádu neměli tušení, co Hekarim provedl, a po skončení bitvy poklekli na skrvavenou zem a přísahali mu věrnost. Hekarim vyrazil do hlavního města, aby složil oficiální slib a setkal se zde s Kalistou, královou nejdůvěryhodnější generálkou. Snadno ji přesvědčil o své chrabrosti a velitelských schopnostech. Když pak královnu Izoldu poranila otrávená dýka nájemného vraha, uklidňovalo Kalistu vědomí, že zatímco ona bude hledat lék, železný řád bude stát králi po boku. Král propadl šílenství a v každém stínu viděl novou hrozbu. Vybíjel si vztek na každém, o kom se domníval, že ji chce odloučit od jeho umírající ženy, a vyslal Hekarima utišit nepokoje, které se královstvím rozhořely. Železný řád si vydobil děsivou pověst nemilosrdného vykonavatele královy vůle. Města i vesnice lehaly popelem, hlavy padaly po stovkách. Když pak královna ponurou nevyhnutelností osudu zemřela, rozhodl se Hekarim přetavit králův žal v nenávist a snažil se jej přimět, aby vyslal železný řád na trestnou výpravu do cizích zemí. Pomstil by tak její smrt a pro sebe zároveň získal temný věhlas. Ovšem než stihl vyrazit, Kalista se navrátila. Na vzdálených požehnaných ostrovech nalezla to, po čem pátrala. Už však bylo pozdě. Král jí nevěřil. Prohlásil ji za zrádkyni a nechal uvrhnout do žaláře. Střípky, které se Hekarim doslechl, vzbudily jeho zvědavost. Navštívil Kalistu v její cele, kde pak spolu hovořili o bledé mlze, chránící ostrovy před všemi útočníky. A také o nezměrném bohatství tamních obyvatel a legendární živé vodě. Hekarim pochopil, že jen Kalista je dokáže do oné země dovést, a taky po jisté době přesvědčil, aby provedla královskou floturu skrz závoj, jenž chránil požehnané ostrovy před zraky smrtelníků. Chmurný průvod s královniným tělem se vylodil u města Hélia. V čele jel železný řád a setkal se s vládci města. Ti však výpravě odmítli poskytnout žádanou pomoc. Rozzuřený král přikázal Kalistě je do jednoho pobít. Ta ovšem rozkaz neposlechla. Hekarim se usmál a došel k rozhodnutí, které jej mělo zatratit až do skonání světa. Zarazil Kalistě dozad oštěp a poslal své rytíře město vyrabovat a vyplenit jeho pokladnice plné magických artefaktů. Uprostřed nastalého chaosu jeden z nižších služebníků souhlasil s tím, že králi poskytne přístup k živé vodě. Ovšem ani to nedokázalo odvést Hekarimovu pozornost od krvelačných radovánek. Zničení požehnaných ostrovů jej tak zastihlo zcela nepřipraveného. Hélii se přehnala mocná magická tlaková vlna. Zničila do jedné všechny budovy a jejich trosky nechala viset ve spalujícím nesvětle. V jejich stopách se pak vynořila černá mlha. Valící se hurikán, jenž každou živou bytost, které se dotkl, vtáhl do své kvílející, rozbouřené náruče. Hekarim se pokusil shromáždit členy železného řádu a stáhnout se zpět k lodím. Mlha je však během útěku jednoho po druhém pohlcovala. Velitel rytířů zůstal sám, a ačkoliv se až do samotného konce vzpíral nevyhnutelnému osudu, i jeho se stíny zmocnily. Splynul se svým mocným ořem v jednu ohavnou příšernou bytost, jež byla odrazem temnoty v Hekarimově srdci. Stal se děsivým tvorem plným hněvu a zášti, který podlehl vůli černé mlhy a stal se jejím otrokem. Hekarimova duše se navěky připoutala k těmto stínovým ostrovům
a on strávil celá staletí ve výsměšné napodobenině svého dřívějšího života. Prokletý střežit hrůzostrašnou zem již kdysi toužil dobít. A kdykoliv se černá mlha rozlije do dály za temné břehy ostrovů, vyrazí se svou přízračnou skupinou z železného řádu vraždit živé na památku dávno zašlé slávy. Hekarimově nájezdu na Bilgewater čelila Miss Fortune a Illaoi. Byl ale zahnán zpět, když Illaoi povolala moc svého boha Nagaka-Boros. Když se Hekarima dotkla moc boha Nagaka-Boros, Miss Fortune spatřila Hekarima v jiném světle. Vysoký jezdec obrněný stříbrem a zlatem. Mladý, vysoký, pohledný a hrdý muž s velkou budoucností plnou slávy před sebou. Hekarim se dá také popsat jako nelítostný, krvežíznivý válečník, který rád přepadává města a zabíjí jejich obyvatele. Dělá to z čistého sadismu, který se u něho projevil hlavně, když při invazi Hélie vraždil jejich obyvatele. Vždy byl posedlý slávou a chtěl získat pověst obávaného válečníka, ze kterého má každý strach. Na nic jinému za jeho lidského života nezáleželo. I přestože je Hekarim členem železného řádu, který přísahal, že bude chránit královu zemi, tak Viega nerespektuje a následuje ho pouze, když mu padlý král dovolí drancovat města. Kalista Hekarima pronásleduje za jeho zradu a za pomoc při rozpoutání zkázy požehnaných ostrovů. Hekarim ani Kalista ale nemohou zemřít, protože se opět ocitnou zpět v černé mlze, lapeni mezi životem a smrtí na věky věků. O stínových ostrovech a černé mlze, která je obklopuje, se traduje mnoho chmurných legend. A zatímco všichni dobří lidé touto prokletou zemí pohrdají, někdy si její temnota přijde pro tebe. Černá mlha přichází a odchází jako příliv. A občas za takové noci, jaká je dnes, se dostane i daleko přes moře. Hledá, pátrá, zabíjí. Tento čas se nazývá strašidelnice. Během strašidelnic přicházejí ze stínových ostrovů v černé mlze duchové, loví živé, krmí temnotu. Jakmile tě strašidelnice pohltí, už pro tebe není návratu. Postihne tě kletba a tvým osudem je navěky bloudit v černé mlze. No a co jste čekali? Když si pro vás přijdou strašidelnice, těžko čekat šťastný konec. Právě včas. Připravte se, přátelé. Strašidelnice jsou tady. Děkujeme všem, kteří podporují náš kanál. Bez vás by to nebylo možné. Nově také máme na kanále členství za nějakou tu minimální kačku. Pokud bys ale chtěl nějaké ty našlápnuté výhody, tak je Patreon rozhodně lepší. Každopádně oboje nám nesmírně pomáhá a každá koruna se počítá. Děkujeme.